Míříme na jih Čech, tam se obávají vzedmutí řeky Lužnice. Část vody v ní zachytává rybník Rožumberk, ten je připravený pojmout 50-letou vodu. V současné situaci to ale nemusí stačit. Více informací přidá Romana Lehmannová, konkrétně z Dráchova. Romano, jak se obce na tuto variantu, že bude větší než 50-letá voda, připravují? Ano, dobrý večer, nebo spíše dobrou noc tady z Dráchova, kde jsou všichni dobrovolní hasiči i vedení obce na nohou, protože teď netrpělivě čekají. Ta povodňová vlna sem totiž přijde. My jsme se sem přesunuli po proudu řeky Lužnice a vlastně jsme tu povodňovou vlnu objeli. Byli jsme v místech, kde odcházela, teď jsme v místech, kam přichází. A doslova netrpělivě už tady čekají, protože potřebují vědět, co se bude dít a co se tady stane. Více o tom ví starostka Hana Havlíčková. Dobrý den. Dobrý večer. Paní starostko, my se díváme na tu už teď ale rozvodněnou řeku Lužnici. Podle čeho vy poznáte, že nastoupala i přesto, že ještě ta povodňová vlna má přijít? Tak za takových těch běžných situací tamhle je stojan, kde je vlastně záchranářské kolo, kterým tady občas zachraňujeme lidi vlastně z našeho jezu, tak to je vidět. A pod tím kolem jsou schody, které ještě ve čtvrtek byly vlastně všechny vidět. V pátek v 7 hodin už byly vidět jenom dva schody a teďka v sobotu do poledne už nebyl vidět ani jeden schod. Tenhle ten strom, když to tak řeknu, tak vlastně ještě byl před 3 dníma na suchu. Takže je vidět, že ta voda prostě stoupá. Ano, my jsme tady u mlýna, kde majitel mlýna, my jsme tady byli mnohokrát točit, kdy on tady zachraňoval život lidem, kteří se tady převrhli na lodi. A teď tomuto člověku tady vy pomocí a jeho přátelé zase zachraňujete teď právě ten mlýn. No, on má vlastně, už je připravený, má to všechno vystěhovaný, má to všechno daný nahoru vlastně s rodinou a s jeho kamarádama, co jsou tady, co pomáhají i nám, tak vlastně mu to pomohli všechno takhle připravit a připravit se na tu povodňovou vlnu. A všichni tady jsou na nohou, tady nepůjde nikdo spát? Nemůže jít nikdo spát, protože vlastně my máme postavenou protipovodňovou hráz, kterou jsme samozřejmě navýšili i o pytle s pískem a máme tady připravený i naše velkoobjemové čerpadlo, s kterým vlastně čerpáme vodu dešťovou vodu, která stéká vlastně do takového potrubí a tím čerpadlem tu vodu čerpáme vlastně zpátky do řeky. My se na to můžeme podívat, nevím, jestli jak to máte v těch pravidelných etapách, kdy to děláte, tak ta voda, která teď tedy stříká, tak to je voda odkud? To je voda vlastně, dešťová voda, co se stahuje vlastně, co naprší a stahuje se do kanálu a aby nevyplavila naše občany z druhé strany, tak to musíme v pravidelných intervalech čerpat. Hasiči si tady rozdělili dneska prostě směny od do, máme takový rozpis a vlastně na 3 dny jsme připravení, aby jsme v pravidelných intervalech a nebo podle potřeby tu vodu čerpali. To znamená, že to je voda, která by teda mohla přijít z druhé strany a nebo vyvzlínat i ze spoda lidem třeba do domu? Je to vlastně dešťová voda, která teče sem a mohla by vyplavit prostě z druhé strany. A je tam vlastně jakoby svedená do, nechci říct kanalizace, ale do dešťové kanalizace. Tak. Na druhou stranu to ale vlastně dáváte do řeky, která vám stoupá. No, ale to už zase není takový objem toho, aby to prostě jako tu nás ohrozilo a ohrozilo to další vesnice nebo města pod námi. Říkali mi hasiči, že že to má takový tlak, že za několik vteřin by těm naplnili plavecký bazén, nějaký menší rodinný. To určitě. My jsme si dělali jako v této době legraci, že kdybychom to použili doma na zahrádce, že bychom si vytrhali i mrkev. Ano, tak ani ten humor nemůže chybět předtím, když vy tady čekáte na to, co může přijít tedy za tu povodňovou vlnu. Když se mluví o té 50-leté vodě, nevím, co si pod tím mám představit, jak by to tady mohlo vypadat. Takže naše protipovodňové opatření hráz je postavená na 50-letou vodu plus s detencí na 100-letou vodu. Takže když by přišla víc jak 50-letá voda, může to přetéct, ale na to jsme prostě připraveni. V případě, že by to tady začalo tady přetékat, můžete, vy budete muset evakuovat lidi, jste na to připravení, máte je kam odvést? Naši obyvatelé nebo občané, kterých se to týká, tak jsou už informováni. Většinou jsou to
občané staršího věku, takže jsme se domlouvali i s jejich rodinama, připravili jsme se, kdyby se něco stalo, jsou na telefonech, přijedou si pro maminky, tatínky vlastně a máme je i kam odvést, máme tady školu, kde máme sociální zařízení, koupelnu, vodu, všechno je to tam připravené. Kolika lidí se to zhruba týká? Týká se to cirka 20 lidí a 15 domů. Tak když se podíváme na to, na co jste tady v uvozovkách zvyklí z těch předchozích let, tak jaký je ten rozdíl třeba těch povodní, co tady byly a jak je to pro vás pak náročné, kam až se ta voda může dostat? Tak jako strašně kvituju a líbí, jako je dobře, že jsme o tom věděli dopředu. Ty předcházející povodně jsme byli prostě připraveni tak skoro před hotovou věc. Teď jsme se mohli na to připravit, mohli jsme postavit dopředu protipovodňové hráze, připravit se i na to, že kdyby přišla ta větší přívalová vlna, máme napytlovaný písky, pytle s pískem, můžeme to dát na to, že bychom mohli ještě si zvýšit prostě tu zádržnost té vody, tak si myslím, že bychom to zvládli. Ano, to je právě ta velká výhoda, alespoň v rámci tady té krize těch letošních povodní, že to víte s tím nějakým odstupem dopředu. Na druhou stranu, vy ale víte, co by se mohlo stát, že by byl poměrně problém, že ta voda by vás tady jako obstoupila. Já si myslím, že ne, obstoupila. Ona, když se jakoby vyleje z toho, tak vlastně už musíme evakuovat občany, že jo? To je jako, to je jasný. Ale zase už víme, co si můžeme, už jsme prostě na to připravení, na tuhle tu situaci. Vy tady máte dobrovolné hasiče, kteří se tady střídají, respektive tady někdo musí zůstat a non-stop hlídat. Kolik lidí tady máte? Hlásí se případně nějací dobrovolníci, anebo se střídají z okolních obcí, které nejsou zasažené? Tak máme asi kolem 25 členů sboru dobrovolných hasičů. Pomáhají nám samozřejmě všichni občany Dráchova, kteří prostě, když je tahle situace, tak se vždycky semkneme a držíme pohromadě a je to jako svým způsobem je to krásná v tu chvíli, krásná věc, že opravdu pomáhá každý, kdo má ruce nohy. Starostka obce Dráchov, Hana Vlíčková, já vám děkuji a pevné nervy tady po celou noc. Děkuju moc, naschánou. Ta povodňová vlna, se kterou se počítá, která sem tady přichází od řeky Lužnice, tak se nemíří jenom na obec Dráchov, ale jsou to větší města, kde se právě na to připravují. Ať už je to Veselí nad Lužnicí, Soběslav, anebo se Zimovou Ústí. A právě s tou povodňovou vlnou se počítá zítra během ranních, anebo respektive pak později dopolední hodin. Popisuje přímo z terénu Romana Lémanová, jedna z reportérek České televize, která bude i během noci sledovat to, co se děje. My máme další možnosti podívat se na další místa České republiky, mimo jiné do Opavy, kde dál pracují